Bonton Home Video uvádí Bible pro začátečníky. Příběh můj slávy dávných dnů vám poví, jak zemi stvořil Bůh. Od mocných moří po nejvyšší štít, všem stromům tak vdechl právo žít. Teď písmo svaté slyš, tam psáno stojí, co chceš znát. Nejhezčí příběh, ten, který znáš, se zbožnou úctou rád posloucháš. Starým i mladým povědět mám nejhezčí příběh. Ten příběh, co znám. Milosrdný Samařan, podej pomocnou ruku. Před dávnými lety se po zemi roznesla zvěst o báječném učiteli v Jeruzalémě. Byl to Ježíš, syn Boží. Pomáhal nemocným lidem, povzbuzoval ty, kteří byli osamělí. Odpovídal na jejich otázky a vyprávěl jim o Bohu. Ježíš cestoval z místa na místo a kamkoliv přišel, chtěli si ho lidé poslechnout. Víš, andělé dětí jsou vždy v těsné blízkosti Boha na nebesích. Prosím, dotkni se mého dítěte. Modli se za mé dítě. Ne, jděte pryč. Jeden z Ježíšových učedníků byl rozčilený. Ježíš je příliš zaneprázdněný, než aby ztrácel čas s dětmi. Počkejte. Království mého otce tvoří lidé, kteří věří a milují tak jako děti. Pro Boha znamená každé dítě mimořádný poklad. Jako můj učedník bys měl vědět, že bych od sebe děti nikdy neodehnal. Omlouvám se, Ježíši. Tu máš. Prosím, vraťte se. Mýlil jsem se. Ježíš vašim dětem požehnal. Ježíš si vždy našel čas pro každého. Pro mladého i starého, nemocného i zdravého. Učiteli. Jestli znáš opravdu odpověď na všechny otázky, řekni mi, jak se dostanu do nebe. Studoval jsi přece Boží zákon. Co si myslíš ty? No, zákon říká, že mám celým srdcem, myslí a silou milovat Boha. A že mám milovat své bližní a ostatní lidi tak jako sám sebe. Ano, správně. Ne, počkej.
Všemu bych snad rozuměl, kromě té poslední části. Kdo jsou mý bližní? A jak máme milovat ostatní? No, co mi odpovíš, Ježíši? Poslyš příběh jednoho mládence. Vydal se z Jeruzaléma na cestu do Jericha. Mládenec pečlivě přepočítal své peníze, jak mu vždy radil jeho otec. A pak vyrazil na cestu. Dobré jitro. Dobré jitro. Cestou zdravil ostatní pocestné, včetně kněze z chrámu. Přeji ti bezpečnou cestu. Já tobě také. Pokračoval v cestě, až narazil na jiného pocestného. Na levitu. Levité pomáhali kněžím v chrámě. Děkuji ti, děkuji, můj příteli. Přeju šťastnou cestu. Já tobě též. Jak čas plynul, potkával pocestný stále méně lidí. Vydanej jsem sám. To je krásný pták. Mám pocit, že už jsem podobného viděl. O, tatínku. Podíváme se na ptáky. Jako vždycky, synku. No, tati, že taky miluješ ptáky. Miluješ ptáky, brak? Miluješ ptáky? Pojď už, matka nás poslala koupit mandle k večeři. Ti bydlí v ulici pod námi, že ano? Ano, jsou to naši sousedé, naši blížní. O, tati, podívej. Kdo je ten muž? Ten? Ten není z Jeruzaléma. Je ze Samaří. O, je to opravdu Samařan? Zůstaň tady. Samařané nejsou naši blížní. Jsou to naši nepřátelé a nedá se jim věřit. Chlapce učili, aby se bál každého, kdo je odjinut. Zapamatuj si. Dej si pozor na Samařany. Dej si pozor na Samařany. Pocestný byl na cestě docela sám, když se přiblížil cizinec. Měl strach, protože jej otec vždy varoval před lidmi z jiných míst. Ale cizinec jej neobtěžoval. Zdravím tě, příteli. Tady máš něco na zub. Promiňte, neviděl jsem vás. Buď zdrav, cizinče. Jak se máš? Buď zdrav. Vy jste také z Jeruzaléma? To jsem si oddechnul. Je milé potkat tak daleko své blížní. Ty máš pevný stisk, příteli.
To si zatím ještě nic nepocítil. Oho! Chyťte ho! Co to děláte? Prosím, ne! Ne! Dost! Prosím! Proč to děláte? Jsme přece blížní! Tak nám dej všechny peníze, ty blížní! Myslím odtud! Zloději obrali pocestného o peníze a klenoty a téměř jej připravili o život. Ale jeho volání o pomoc nemohl nikdo slyšet. Pokusil se tedy doplazit k cestě. Vím, že bys mi pomohl, kdybys mohl, malý příteli. Ubohý pocestný ležel několik hodin v příkopu. Někdo sem přichází. To mám štěstí. Je to kněz. Pomůže mi. Ale už nemám sílu. Pocestný potřeboval pomoc, ale byl tak slabý, že nemohl volat. Copak bys chtěl? O, pro pána, to je hrůza. Někdo by měl tomu chudákovi pomoct. Kněz pocestného obešel po druhé straně cesty. Kam šel? Prosím, příteli. O to ne, já ne. Prosím. Stejně jako předtím kněz, i on přešel na druhou stranu. Co si počnu? Co si počnu?
co pak tu není nikdo, kdo by mi pomohl? Pozdě odpoledne už byl ubohý pocestný velmi slabý. Oh, malý příteli. Bojím se, že nepřežijí noc. Pověz mi, Bože, kde jsou mý bližní, když je potřebuji? Za soumraku se objevil další pocestný. Někdo přichází. On! Zapamatuj si, dej si pozor na samařany. Právě když nejvíc potřebuji pomoc, přichází samařan. Možná, že mě ani neviděl. Stůj! Co je to? Ne. Co se ti stalo? To je jedno. Potřebuješ pomoc. Hned se vrátím. Nevrátí se. Tady máš lék na různé šrámy a drobná zranění. To by mělo pomoci. Já tohle nedokážu pochopit. Večer tě dopravím na bezpečné místo. Řekni mi proč. Vždyť jsi samařan, nebo ne? Takže ty ses už někdy setkal s mými krajany. Kolem jdoucí nevěřili svým očím. Samařan pomáhal Izraelci. Nemluv. Raději šetři síly na další dlouhou cestu. Doufám, že to příliš nebolí. Samařan vedl svého osla do malého hostince. Nějaká nehoda? Je v pořádku? Ne, musíme ho rychle dostat dovnitř. Samozřejmě. To je on! A žije! Ano, já jsem ho tam také viděl. Ale kdo je to s ním? Cože, to je samařan? Ale samařan by Izraelci nepomohl. Nebo ano? Jen v klidu odpočívej. Samařan se staral o raněného celou noc.
teď už vypadá mnohem lépe. Vidíš? Musím se dnes vydat za obchodem. Tady máš peníze. A až do mého návratu se o něj pečlivě starej. Neměj strach. Až se vrátím, zaplatím všechny výlohy. Já ti nemohu dost poděkovat. Za pár dní se zase uvidíme. Ptal jsem se Boha, kde jsou mý blížní, když je potřebuji. Dal mi jasnou odpověď. A Samařan splnil, co slíbil. Za několik dní vzal pocestného zpět do Jeruzaléma. Kdo je můj bližní, ty jsi můj bližní, já to právě vím. Bližní bývá přítelem, rád ti odpouští. Kdo je můj bližní, ty jsi můj bližní, je to právě tím. Bližní bývá přítelem, pomoc nabízí. Ty jsi můj bližní, náruč tvá je mou. Náruč tvá je mou. Ruku v ruce spolu jdem cestou vzdálenou. Cestou vzdálenou. Kdo je můj bližní, ty jsi můj bližní, já to právě vím. Bližní bývá přítelem, rád ti odpouští. Kdo má někoho rád, má při druhém stát a do ohně dát ruku a za ní se prát. Když nouzi strádáš, kde svou přízeň máš, kde svou přízeň máš, dobrý přítel přispěcháš, rád ti dá se znát. Když nouzi strádáš, kde svou přízeň máš, dobrý přítel přispěchá, rád ti dá. Dá se znát, dá se v nouzi znát. Řekni mi tedy, kdo z nich byl pocestnému bližním? Ten kněz? Levita? Nebo Samařan? To je snadné. No, přece ten, který se o něj postaral. A tak se mají chovat všichni lidé. Měli by být k druhým laskaví. Nemiluj tedy jen členy své rodiny nebo své přátele. Miluj všechny lidi, zvláště ty v nouzi. Žij životem jako onen milosrdný Samařan. Budu, Ježíši. Mohu ti pomoci, můj mladý bližní? Příběh, který Ježíš toho dne vyprávěl, se rozletěl po celém světě. A dnes se člověku, který pomáhá někomu v nouzi, říká milosrdný Samaritán.
českém znění. Gustav Bubník, Aleš Procházka, Bedřich Šetena, Jiří Blachý, Jaroslav Horák, Karel Richter, Bohdan Tůma, Daniela Bartáková, Sabina Laurinová. Překlad Lidmila Hrůzová, texty písní Petr Čejka, zpívala skupina Přehmaty. Zvuk Tomáš Bělohradský. Dialogy a režie Soňa Bubníková. Pro Bonton Home Video připravila tvůrčí skupina Josefa Petráska. Vyrobilo studio Budíkov 1997.